Proba není. Shit! Já mám v tomhle tom skurveným pokoji 33 stupňů, vole. Tady vidíte důkaz, jak do prdele trpím. 44% vlhkost, 33 stupňů Celzia v tomhle tom zasraným podkrovním pokoji. Ta střecha je totálně nahřátá, jak finská sauna. Už chápete, proč jsem bez trika? Už chápete, proč nedělám další stream, jak 6 hodin? Tak, už mluvím na Discordu.